Jak jsem řekl, máme tady nejdříve dva zápasy MMAA amatérské ligy v MMA a do prvního zápasu do modrého rohu nám nastoupí Matěj Jež! What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can go and make you freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can go and make you freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. She said that I'm cool. I'm like, yeah, that's true. She keep playing me dumb, don't play out for fun. Y'all ain't on my mental, let me give you the picture like stencil. Falling out in a drought, no flow rain was pouring down. See that pain was all around, see my mood was kinda lounge. Didn't know which way to turn, flow was cool but I still felt burned. Energy up, didn't feel my surge, I'ma kill everything like this purge. Let's just get this straight for a second, I'ma work. Even if I don't get paid for progression, I'ma get it. Everything that I do is electric, I'ma keep it in a motion. Technický problém, vydržte chvilinku, prosím. V řádu pikosekund. Matěj, vítej tady. A jeho soupeř Jakub Šindelář.
Vítej, Kubo. Pojďme si něco povědět. Chlapec v modrém rohu k nám přijel z východočeské Chrudimi, trénuje ho pan Dříha, statistiku má 4-4 na zápasy, včera na váze 77,1 kg, je mu 22 let a je to velký milovník videoher. Jeho jméno je Matěj Ješ! Pod trenérem Petrem Knížetem, 77 kg, 10 zápasů, Monster Gym. A jmenuje se Jakub Šindelář! Rozhodčím tohoto zápasu je Marek Berek.
Pojďte je pozbudit, jdeme do druhého kola. Pro informaci, to je 69. kolo amatérské ligy MMA. Je to zápas vždycky na 3x3 minuty, vidíte, že kluci toho po dvou kolech mají dost. Myslím si, že by bylo fajn ještě pozbudit, až půjdu do toho třetího, tak si připravte pacičky. Thank you.
Prosím zástupce Rescue Help. Známe výsledek. Dámy a pánové, v dnešním prvním zápase vítězí 3-0 na body Modrý roh Matěj Ješ! Napovídejte.